Poprosím o hodnocení Salima Hebouseho, který nám poví, jak to viděl on ze svého trenérského pohledu. No bohužel jsem to viděl, tak jak je to tamhle na tom, nebo už to tam není, na ukazateli, že jsme prohráli 3-1 a mrzí to dvojnásob, protože si myslím, že nejenom, že jsme byli vyrovnaný soupeře, myslím si, budu odvážný a řeknu, že jsme byli lepší po celý utkání. No, bohužel fotbal je někdy tak krutý, že my jsme ty šance neproměňovali, co jsme měli, měli jsme jich poměrně dost. Soupeř s minima vytěžil maximum. No. Tak v konci, když prohráváme 2-1, tak už samozřejmě se hraje vabank a místo toho, aby jsme tam situaci v 89. vyřešili na 2-2, tak samozřejmě, když už se hraje úplně vabank, tak z toho breaku jsme dostali na 3-1. A zamrzí to, protože si myslím, že kluci Tomáš Pešír, který se vrátil po zranění, i Tomáš Poláček, i ostatní, všichni, musím říct, že dneska předvedli max svého výkonu a myslím, že se diváci asi pobavili, já myslím, že to utkání bylo zajímavé pro všechny a bohužel se špatným výsledkem pro nás. My jsme se vrátili ze skore 0-1, blbý gol před poločasem, jsme se vrátili na 1-1 a tam potom byla taková ta pasáž, kdy jsme asi potřebovali střelit ten druhý gol, proč se to nepovedlo? Bylo to jenom to štěstí nebo zabý důraz k té koncovce? Asi já myslím, že to druhý, no. ten prostě nedůraz, nebo no, je to trošku toho štěstíčka, no. Být ve správný moment na správném místě a dotlačit to tam na 2-1. No. Nechtěli jsme hrát na 1-1, myslím, že kdybychom asi hráli jako na bod, tak asi si myslím, že bychom nějaký asi bod vytěžili, ale v naší situaci si myslím, že my potřebujeme 3 body každý utkání, takže není potřeba hrát v téhle situaci na nějaký jeden bod, nebo jestli bychom vytěžili z penál druhé, to můžeme třeba venku, ale doma podle mě velí povinnost na našem hřiště, abychom budovali 3 body. No, tak proto jsem hrál fůl ten vabank, že to zvládneme, no bohužel dnes to bylo se špatným koncem. 12 bodů, dokonce 2 kola. Jak to vypadá s Kopaninou před zimní přestávkou, co se týká počtu bodů? A tak 12 bodů, samozřejmě není to žádný nějaký jakoby dobrá pozice před jakoby jarní sezonou, ale byl jsem taky v té situaci, kdy jsem nastupoval podzim k týmu, který měl 12 bodů a nebejt nějakých shodou okolností, tak jsme se taky jakoby zachránili. Budeme prostě bojovat, no musíme prostě tu zimu nějakým způsobem dobře potrénovat, aby se nám vyhýbali zranění, no být baterky a pak uvidíme, no tak dá se, že ono při tom 3-bodovém systému se může jít všechno, no tam záleží mít trošku štěstí v některých momentech a chytnout třeba začátek toho jara, dá se všechno, tak není, situace není úplně bezvýchodná, samozřejmě není úplně zase taková famozní, že bychom se tady pláceli pod ramenou a řekli si, že to je super, no tak jaro je dlouhý, před náma uvidíme, jaký posily přivedeme nebo nepřivedeme, víme, co se povede a musíme prostě neklesat na mysli. No. Držíme palce, ještě poslední 2 kol, přivez něco z Dvora Králového, potom doma Chrastava a věřím, že ta zima bude se dýchat lépe. Salime, děkujeme za rozhovor. Taky děkuju. Doufejme, že něco ještě dokonce nějakým způsobem někde urveme a s tou Chrastavou to může být pěkný, bude tady Jirka Štejné, tak se na to těšíme.